Ve filmu se nachází taky postava Holga. Holga je barbarka, že jo, ale není to Goliáš nebo nějaká jiná rasa, je to člověk z nějakého kmene, z jakého? No, to jsou Utgardi, původní kmeny divokých lidí, kteří žijou teda po pobřeží mečů, hlavně na severu. Teoreticky v tom Icewind Daleu ze začátku ona je jako malinko mimo svoji domov, že jo? Ona patří pod páteř světa, někde někdo vydal, že je teda z kmene Losa, což je takový ten typ, po kterým půjdeš vždycky, jo? Jako jestli si chceš žít nějakýho Utgarda, tak šáhneš po Losovi, protože jsou vlastně jediný hodný, milí, bali se trošku s lidma v obchodu a tak dál. Ten vlk nebo medvěd, jestli tam je medvěd a ještě tam nějaká vrána, něco lítacího. To jsou všechno buď scavengři, nebo ten vlčí kmen jsou snad jako vlkodlaci. Byli tygři dokonce, je to možný taky? Ano. No, to si pleteš. To jsou ty Icewindský. To jsou ty nahoře, jasně. tak. Tam je ten rozdíl oproti těm kmenům, který jsou teda v Icewindu a tadyhle ty, který se nachází ty dole, se kterými je pak spojený nějaký ten kus toho příběhu. Takže ten kmen mohl vypudit, stejně jako se to v tom filmu děje, můžou mít ty kmeny takovýhle důvody, aby je někdo... Určitě. Jakože oni budou jako hodně xenofobní, nebo aspoň většinou jsou tak hraný, že ono jsou takový ty klasický barbaři, který chceš jako... Proti tomu Losu tam asi děláš nějaký morální dilema, proti všem těm ostatním klanům máš vlastně, chci si hodit iniciativu proti něčemu, co je human a jsou to nějaký barbaři a vlastně se nechci cítit špatně. Takže oni můžou mít spoustu podobných divokých názorů, za který vyhodí kohokoliv. A mají rádi všichni brambory? Existuje tam kmen, který by měl rád brambory? Bez komentářů. Chápu. Nicméně Holga teda se potom s Edginem vydávají do Neverwinteru, protože zjistí, že jejich starý kamarád je lordem Neverwinteru. Je něco možného takového, aby se prostě obyčejný Roguna stal králem Neverwinteru nebo lordem Neverwinteru? To je zábavný, no. Jakým způsobem se stává lord? Ale tak jako u každý ty otázky je potřeba říct, ty jsi Dungeon Master, ty si to udělal jak chceš a tak dál, že jo. To znamená, jestli je ten příběh napsaný takhle, tak asi jo. Za mě by to rozhodně mělo být složitější. Kor v Neverwinteru. Neverwinter má strašně bohatou historii od těch 3,5. Kdysi dávno tam vládnul vládce Nasher Alagondar, kterého všichni milovali. Ten týpek někam zmizel. Dneska jsou lidi, kteří si přejou, aby nadále byl jako vládcem někdo z jeho rodu. Nikdo takovej neexistuje. Lord Dagult Neverember, který původně vládnul ve Waterdeepu, kde ho teda lidi nenáviděli, tam jako skončil v tom městě. V podstatě se snaží dohledat rodnej list, který ho spojí s Alagondárama, což jako není pravda, nikdy se to nestane. Jeho koruna samotná je zavřená v hradu Never, který není dobytej, aspoň v aktuálním kánonu, což je v tom filmu teda taky malinko jinak. A ty lidi ho berou tak jako na půl, hlavně on je Lord Protector. On není vládcem Neverwinteru. Jo, něco ve stylu jako Denethor byl v Gondoru. Jo, jakože prostě nemá odvahu na to, aby vzal tu vládu naplno a řekl, teď je to celý moje, protože ví, že by se ty lidi zbouřili. Takže už jenom z této pozice je to dost takový, jako jestli vůbec tam s tím dělat nějaký čachry machry a někoho to vyměňovat. Na druhou stránku, hele, jestli je v nějakém magickém spánku nebo v čem a jestli někdo na něj hodil suggestion, jmenuj někoho jiného. Ta čarodějka to řeší všechno. Současně vlastně on v současných Frgotnech je černovlasej, že jo? Tady byl šedivej, nebo Pumpkin hair dýňový vlasy má. Takže tady to asi bude taky nějaká jako alternativní budoucí realita nebo něco takového. Já mám pořád dojem, že to je mnohem víc budoucnosti než tvrdě. Oni teda přichází do Neverwinteru, nachází ho trošičku v jiné podobě taky, než se nachází ve Frgotnech. Minimálně mosty, že jo? Řekni něco o těch mostech. Ty mosty jsou strašné. Vždycky mě všichni koupou v těch mostech. Jsou skvělí. Nejsou. Je to ten největší nitpick, a něco. Ten film je dobrý mimochodem, to je důležitý předeslat, jsem zjistil, ale prostě někdo se podíval na tu mapu toho Neverwinteru a mám dojem, že mu tam ujelo oko, anebo ten záběr udělali jinak, když to dělali v tom digitálu. Ty mosty všechny vycházejí od hradu a v jednom establishing shotu jsou za sebou a vedou do jiných čtvrtí. To je všechno, co řeknu k mostům. To je důležitý, samozřejmě. Současně taky, že Arena se tam nenachází, ta se nenachází teda v Neverwinteru vůbec. Jasně, ta tam vůbec není. Ano. A sopka. Co s tou sopkou vlastně? Tam je jeden shot, kde celá skupina nebo Edgin s Holgou projíždí okolo sopky, která vybuchuje. Je to krásný shot, ale ve Frgotnech je to jinak. Tahle ta sopka nutně na druhý zhlédnutí nemusí být ta sopka, co si myslíme. Jasně. Protože já jsem si v hlavě dělal takovou nějakou mentální mapu toho, kudy oni kam jdou, kde vylezou a kam cestujou. A oni cestujou skrz Mere of the Dead Man, což je velká bažina mezi Waterdeepem a Neverwinterem, což dává smysl vzhledem tomu, že vyplavali v oceánu nebo u něčeho podobného, že jo?
A tam teda procházejí kolem Sword Mountains, to je pod Phandelverem, to myslím znáš i ty, jasně. A tam jsou aktivní sopky. Takže protože i v tom záběru na tu sopku, tak proč se o tom bavíme, je důvod ten, že to vypadá, že to je Mount Hotenau, což je sopka vedle Neverwinteru, která nemá být aktivní. A její aktivita znamená strašnou spoustu věcí, protože dole pod ní je zavřený primordiál zvaný Megera, který tam vyrábí, to je, že z Pána prstenu, nebudu si skákat řeči po třetí. Tak. Ale přímo na tuto horu Hotenau, nebo sopku Hotenau, by mělo být přilepený Neverwinterwood, což v tom záběru není. Naopak to tam působí více rašelinovitě, což by naznačovalo, že by to mohla být jedna z těch aktivních sopek ve Sword Mountains. Takže teoreticky to nemusí být chyba. Ale ta sopka teda, co u Neverwinteru je, není tak ta není aktivní. Kouří, topí, ale rozhodně neteče z ní láva.